Dobrý den, zdravíme vás u dalšího dílu naší dušičkové minisérie, tentokrát z Jánského vršku. V čase dušičkovém se procházíme po jednom z nejintimnějších zákoutí Malé Strany. Jsme na takzvaném Jánském vršku. Ve středověku tady vlastně byla osada Obora a měla svůj farní kostel svatého Jana v Oboře. Pak tady byl ještě kostel svatého Matěje. Jsme na místě, kde měla svoje pohřbívání italská komunita, která přichází do Čech na konci 16. století za vlády Rudolfa II. A stává se suverénně jednou z nejpočetnějších komunit tady na Malé Straně. Dokonce italští zedníci stavěli malostranskou radnici a po velkém požáru v roce 1541 se velice podíleli na výstavě Malé Strany. Jsou tady pohřbeny i takové osobnosti jako Egidius Sadeler, císařský vyšívač a nikoliv autor, ale vydavatel takzvaného Sadelerova prospektu, což je nejkrásnější pohled na Prahu. Zobrazuje vlastně Prahu v době, kdy vláda Rudolfa II. Byla jakoby na vrcholu, kdy gotické město bylo vlastně renesancí tak jako organicky prostoupeno. Praha byla velice fotogenická a měla takové svoje kouzlo. Na tomto prospektu, který můžete vidět i rozpohybovaný v domě u Zlatého prstenu, který patří našemu muzeu. Tam můžete vidět živoucí raně barokní Prahu, kostel svatého Jana v Oboře, jak v té době vypadal. Kromě Egidia Sadelera je místo posledního odpočinku architekta genia Jana Blažeje Santýneho, který bydlel tady nedaleko v Nerudově ulici. Na krásné kamenné pamětní desce Jana Blažeje Santýneho vidíme půdorys poutního areálu zasvěceného svatému Janu Nepomuckému na Zelené hoře u Žďáru nad Sázavou. Je škoda, že se nám nedochoval hrob jak Santýneho, tak Sadelera, ale zase můžeme být vděční, že v dušičkovém čase můžeme přijít aspoň k místu, kde spočinuli, a můžeme tu na ně zavzpomínat.